3 piju. Nalíváš, háž. 3 piješ. Nalíváš, hážu. Nalívám, hážeš. Piju. Nalívám, hážeš. Rychlá. Ty bunda, do piče, vole. Zas? Nalívám, hážeš. Piješ. Piju. Konečně. Piješ. Ne. Nalíváš, hážu. 5 piješ. Je. Nalívám, hážu. Píči ta plačka, to vole. Nalíváš, hážeš. Já jsem teďka nalíval, vole. Jo? Nebo ne, to je jedno. Piju. Piju rád. Fuj. Poslední kolo. Proč? Jsme chtěl počínu, to jako nevíčím. Je tam jednička nebo česká píča. Piješ. Dobrý, ještě hraje dál teda. Nalív. Piju. Docela nepříjemný. Aha, smrt. Tady ještě jdu na hlavu. Že to tady můžu vysvětkat? Jo, já nalívám. Jo. Tady hadru, se to budu přijít. Já piju. Dobrý. Jo, já jsem viděl, no. Dopadlo. Jednička. Dělej. Hážeš, nalívám. Počkej. Hoď, poslední kolo. Hoď, poslední kolo, hoď. Piješ. Jednička. Dobrý. Můžeme jít na půdru. To bylo první, píča. Prejdem pro chlast. Kde jsi? Až tam doslova. Ty to piješ půdu. Hoď, háži. Piješ. Pomoc? Jo, ty za mě teďka, já jsem byl za to, že